Krásný den, je tu poslední zářijový expres Hradce Králové. Pohodlně se usaďte, začínáme. Hradec Králové do svých plánovaných realizací nově zařadilo také výstavbu bezbariérových tras pro handicapované. Cílem je usnadnit orientaci i pohyb ve městě tělesně postiženým a nevidomým občanům. Ve městě je několik úseků, které jsou bezbariérové, není jich však mnoho. Proto byla vytipována trasa, na které jsou důležité body. Budeme procházet poměrně dlouhou trasu, bude směřovat k úřadu práce, potom se vrátíme, půjdeme přes Ulrichovo náměstí, kolem Hůčáku, kolem Jiráskových sadů a dojdeme až hokejovému stadionu. Kromě odboru hlavního architekta a sociálních věcí se na realizaci tras podílí také sami handicapovaní. Výborně je vyřešeno malé náměstí, protože tam jsou vodící pásy, po kterých my vodičkáci můžeme jezdit a nevadí nám, že tam jsou kostky, protože ty my vlastně nepoužijeme. Jedeme po těch pásech, které jsou pro nás hladký a ten povrch je pro nás kvalitní. Velkým nebezpečím jsou pro handicapované výkopy. Ty jsou označeny pouhou igelitovou páskou, která někdy bývá i protržená. Velmi dobře je však ve městě vyřešena hromadná doprava. Všechny autobusy jsou ozvučené, což nevidomým usnadňuje jejich cestování. Je několik velkých komunikačních křižovatek v Hradci, které nejsou uspůsobený nebo v rámci jejich výstavby nebyly dodrženy vyhlášky ohledně přístupnosti komunikací. A to jsou Baťkovo náměstí, Centrál, Ulrichovo náměstí. Ačkoliv je situace v Hradci Králové rok od roku lepší, stále je mnoho míst, které je třeba upravit. Samotná realizace bezbariérové trasy pak bude velmi finančně náročná. Proto město usiluje o získání dotací z Národního programu mobility. Karinka Vcová, televize V1. Magistrát města chce pořídit 40 nových kontejnerů na kov a 25 na olej. Ty by měly být rozmístěny po celém městě, 7 na Moravském předměstí a 5 v Malšovicích. V ostatních oblastech bude vždy minimálně jeden. O nákupu nových kontejnerů a nádob bude začátkem října rozhodovat zastupitelstvo. Rada města rozhodla o stavbě nové tělocvičné haly na Pouchově. Součástí bude i parkoviště pro celkem 46 aut. Předpokládaná cena je 55 milionů korun bez DPH. Finální částku ale určí ještě výběrové řízení. Stavební práce by mohly začít nejdříve na jaře příštího roku. Tento bod ještě musí projednat zastupitelstvo. Koncem srpna ukončila definitivně svůj provoz městská jídelna důchodců v Šafaříkově ulici. Od minulého týdne ji ale znovu otevřel soukromý zřizovatel. Zbývající suroviny a potraviny město daruje do potravinové banky. Distribuovány by měly být do azylových a dětských domovů v Královéhradeckém kraji. Celkově jsou zde nespotřebované potraviny v celkové hodnotě bezmála 13 000 korun. A teď se vrátíme do dětských let. O víkendu jsme totiž s naší kamerou navštívili oblíbenou akci v Královéhradeckých městských lesích. Peníze nebo život. A nebo spoustu úkolů. Ale spoustu. V táboře. Pohádkový les začal tradičně u lesního hřbitova v Malšovicích. Malé i velké návštěvníky doprovázely pohádkové bytosti a bavili je celý den. Celkem 4-kilometrová trasa plná her a soutěží byla zakončena u rytířského hradiště. Asi jsem se dobře modlil, že vyšlo počasí a samozřejmě účast lidí a úsměvy lidí, jako to je za všechno. Na každém stanovišti se děti nenásilnou formou seznámily s různými zdravotními handicapy. Mně se moc nechtělo, ale nakonec se mi tady docela líbí. Chodíme každý rok, teda minulý jsme vynechali, ale letos to je i o hodně větší akce. Ale já bych řekla, že se nám nejvíc líbilo asi ty zbojníci, když nás přepadli, tak to jsme byli docela vyděšení. To jsme dali boj. Letos už to byl 5. ročník. Navštívilo ho přes 800 návštěvníků. Pro televizi V1 Patrik Jandejsek. Z dnešního dílu je to vše. Mějte se krásně a brzy opět na viděnou.